televize Prodeep uvádí. Těšanka a její rybníky. Zvu vás na další toulky Těšankou. Dnes navštívíme rybník ve Skřípově a rybník Horáček. Cestou jsme potkali paní Kačenkovou, ale ta nám sdělila, že jde s dětmi do školy a na nějaké výlety s námi nemá vůbec čas. Rybník Skřípov najdeme v malé nížince poblíž vesnice Dambořice. Po odbočení z Těšanky již nyní sjíždíme od kopce Písečná dolů k rybníku Skřípov. Cestou jsme si všimli, že také ve Ždánickém lese se používají fotopasti na zdokumentování pohybu zvěře. Nemohli jsme také nepotkat lesní dělníky. Jejich těžkou práci v lese již však dávno nahradila mechanizace v podobě různých nakladačů a manipulátorů. Co říkáte, dobře se dívá. Nechme ale lesáky pracovat a my popojedeme k cíli dnešní cesty. Rybník Skřípov má asi 1,5 hektaru rozlohy. Uprostřed je malý ostrůvek. Hloubka rybníku je mezi 1,5 a necelými 2,5 metry. Zahájení rybářské sezóny bývá dle počasí v březnu. Ryby lze chytat ale pouze po telefonické domluvě a získání povolenky. Jedná se o soukromý revír poblíž vesnice Dambořice. V okolí rybníku se rozkládají vinice a lesy, které zde tvoří velmi klidné a příjemné prostředí pro odpočinek a rybolov. Rybník je obklopen travnatým povrchem, ideálním pro stavění bivaků a stanů pro rybáře. Je zde také malé parkoviště pro automobily. Rybníci jsou hlavně kapři, většina z nich má již okolo 6 až 8 kg. Jsou zde ovšem i daleko větší, a to až do 22 kg. V hojné míře jsou také zastoupeni dravci, a to štiky, candáti a pár malých sumců. Dále tu jsou líní, úhoři, okouni, pstruzi, duhoví. V rybníce je zastoupen i jeseter.
pro návštěvníky je k dispozici posezení grill i udírna. Máme nejvyšší čas vydat se k dalšímu cíli. Na další odbočce z Těšanky na toku Milešovického potoka je vybudován nový rybník a rybník Horáček. Dále proti toku Milešovického potoka pak tři malé vodní nádrže, dříve využívané jako chovné rybníky. Horní tři rybníky jsou oázou klidu ryb a vodního ptactva. Je vidět, že tato část Ždánického lesa má svým návštěvníkům opravdu co nabídnout. Ne, nelekejte se, že fotopast ve Ždánickém lese zaznamenala výskyt mamby černé. To jsme jen vyrušili pana Slepíše. A tak raději podivuhodně hbitě se ukryl do houští. A již jsme u druhého rybníku, kde se nám u hladiny představili jeho rybí obyvatelé. Každý z rybníků je zabezpečen proti velké vodě dlážděným přepadem. A tady jsme narazili na malou záhadu. Tajemné kulaté kameny lemují cestu kolem rybníku. Podle lidového vyprávění zde prý hráli čerti kuželky. Já jsem ale osobně přesvědčen, že kdyby tato místa navštívil známý švýcarský záhadolog pan von Däniken, určitě by našel nějaké indicie o mimozemském původu kamenů. Nyní již prohlížíme v pořadí již čtvrtý, takzvaný nový rybník. Jak vidíte, také jeho voda je domovem velkého množství ryb. Jeho zátoky, porostlé rákosím, poskytují domov a ochranu vodnímu ptactvu, hlavně kachnám divokým. Na záběrech vidíte, že těsně pod hladinou je opravdu živo. A již jsme v cíli, můžeme si prohlédnout rybník Horáček, který slouží k rekreačním účelům a na březích jsou postaveny rekreační chaty. Bohužel přístup k rybníku není nikde upraven pro handicapované, takže vozíčkáři se musí spokojit jen s prohlídkou pěkně zpovzdálí. Thank you.
je čas návratu a tak pomalu otáčíme ručičkou kompasu směrem domů. Chci vás ještě upozornit, že v blízkosti stezky Těšánky se nalézá několik ropných vrtů a těží se zde i zemní plyn. Loučím se s diváky a závěrem bych vás chtěl pozvat na další díl věnovaný historkám a pověstem celého regionu Ždánický les a Politavy. Tak zase příště.